Třetí třída skupiny B v Kopané měla své derby v utkání fotbalového klubu Čechie v červených dresech a klubu Vojkovice v černých dresech. Favority byli hráči hostů, kteří jsou v tabulce druhý. Domácí byli v tabulce osmí. První půli utkání neměli akce útočníků obou soupeřů dobrou mušku a tak se diváci gólu nedočkali. Druhý poločas byl zajímavější. Gólové šance obou rivalů končily v rukou brankářů nebo mimo branku. Gól Vojkovic nebyl uznán pro offside. Nervozita obou aktérů vyvrcholila i potyčkou, po níž se v rukou rozhodčího objevily žluté i červené karty. Hosté vrhli všechny své síly do útoku, ale bez výsledku. Těsně před koncem utkání unikl obraně hostů s Lukas trojkou, nezištně přihrál volnému Šolákovi, ten překonal bezmocného Čubu v brance hostů a zajistil Čechy vítězství 1-0. Co říci k oběma rivalům na závěr? O co gólu méně dali, o to víc se s chutí prali.